Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa, no a dnešní video bude Ask. Na Instagramu jste se mě mohli ptát na nějaké otázky a taky jsem psala, ať se mě ptáte na nějaké originálnější otázky, než kolik tě, kolik máš lopos a takovéhle otázky, protože ty najdete prostě úplně všude. Najdete je jak na informacích na mém kanále, nebo na Instagramu, některé i pod videama a tak. Takže nějaké z nich tu řeknu, protože jste mi jich psali opravdu hodně, za což vám děkuju. Takže my jdeme na to. Proč jsi začala natáčet na YouTube? Je to z toho důvodu, že prostě nějak jsem jednou projížděla, myslím, že YouTube, a nějak tam asi na mě vyskočilo nějaký video, už vlastně nevím, čí to bylo, jak jsem na to přišla, a prostě se mi to zalíbilo a dost dlouho jsem nenatáčela, asi půl roku, i možná, rok jsem normálně to jenom sledovala a pak teprve jsem začala natáčet na minulý kanál a pod minulém kanále až na tenhle kanál, takže LOBZ videa znám už poměrně dost dlouho. Máš ráda animované filmy, například Disney a tak podobně? Pokud ano, jaké jsou to a nej? Tak já mám ráda animované filmy a zrovna od toho Disneyho mám ráda třeba Ledové království 2, to je hezká, a i jednička je super. A potom mám ráda i Lociku, to je taky dobrý. A tak to je asi tak všechno. Ví tvoji spolužáci, že natáčíš a fotíš s LPS? A pokud ano, jaký je jejich názor? Ano, moji spolužáci to vědí. A nevím, které si vědí, že fotím, ale většina z nich ví, že natáčím. A ne, nějak to neřeší, takže to v pohodě. Proč se pojmenovala zrovna LPS Bell Team? Jak tě to jméno napadlo? No, tak myslím, že jsem se k tomuhle už jednou vyjadřovala, ale nevím, jestli jsem to video smazala nebo dala do soukromých, nejsem si jistá. Každopádně, my jsme v 6. třídě měli dějepis. A probírali jsme nějak Kelty. Byl tam nějaký svátek čarodějnic nebo něco takového, nebo nějaký název Halloweenu jejich nebo něco takového. A jmenovalo se to Bell Team. Nebo ono se to původně čte Beltin, jo, ale mám radši Bell Team. A mně se to zalíbilo, takže jsem se tak pojmenovala. A myslím, že když to takhle vyhledáte na Google, tak vám nějak vede Beltin čarodějnice nebo něco takového, no, takže super, jsem čarodějnice, jej! Jaká postava z tvého filmu jde nejhůř zahrát? Upřímně, asi žádná. Jak dlouho sbíráš LPS? Já si upřímně nejsem moc jistá, myslím si, že možná 3 roky? No, ne, asi 3 roky. Když budeš dospělá, čím by se chtěla živit? Nebo se chceš živit YouTube? Já bych chtěla určitě dělat něco jako s malováním, nebo že bych aspoň něco navrhovala, nebo něco takového. A určitě ne YouTube, protože mě YouTube nic nevydělává. Já nikdy nic nevydělávala z YouTube. Takže asi tak, jako mohla bych, ale nevydělávám. Co máš na LPS nejradši? Měla jsi někdy pocit, že skončíš s IT? Tohle je moc dobrá otázka a jsem ráda, že se mě na ní někdo zeptal. A na LPS mám nejradši to, že s ním můžu zahrát příběhy, které bych asi nikdy jako nějak nemohla nějak jinak udělat. Protože jako asi sotva řeknu svým kamarádkám, hele holky, poté jdeme si koupit kostýmy mořských panen a půjdeme plavat do moře a uděláme s náma sérii o mořských panách. Ty budeš Kiara, ty budeš Grace a tak to asi sotva, že jo? Jednoduše se mi prostě hrozně líbil ten nápad, že můžu s nima udělat nějaké příběhy. Ano, přemýšlela jsem o tom, že bych skončila. Ale naštěstí se to nestalo. Viděla jsi nějaký horor? Ano, viděla jsem pár hororů, ale upřímně nejsem nějaký milovník hororů, protože mi to přijde poměrně takový divný se jako rád bát. Třeba jakože jaký jsem měla docela ráda, bylo hřbitou zvířátek, jo, to byl dobrý horor. Jaký byl tvůj první LPS a na jaké video jsi nejvíc pyšná?
Každopádně, no, já ani nevím, jaký byl můj první LPS. A na jaké video jsem nejvíc pyšná. Tak já jsem docela pyšná na tu svou sérii Legendu o morských panách. I když vlastně už ji nenatáčím a už mi vlastně leze na nervy, tak i tak jsem na ní pyšná, protože ten příběh prostě mi přijde fakt pěkný. A i ten nápad. Chtěla by ses někdy nabarvit vlasy? No, jakože někdy asi jo, ale nechtěla bych to určitě dělat pravidelně, protože já si nechci svoje vlasy jako moc ničit. Hraješ Minecraft? No, jasně, že hraju Minecraft, protože Minecraft je prostě nejlepší na světě. Názor na Fortnite. Nevyjadřuju se. Názor na TikTok. Nevyjadřuju se. Cíl na IT. No tak, já mám cíl 2000 odběratelů, protože prostě to bych chtěla. A už se tomu blížíme, což je hrozně super. A takže určitě, pokud nemáte odběr, dejte odběr. Budu velice rád. Máš nějakou hluposu youtuberku, kterou vyloženě nesnášíš? To je zajímavá otázka. A poměrně dobrá otázka. Já tady nemám žádnou hluposu youtuberku, která pořád natáčí a nemám ji ráda. Ale je tady jedna holka, která mi nehorázně lezla na nervy. A toho otázkou bych to asi už ukončila. Ještě bych se tady na něco chtěla vyjádřit. Nedávno Loposlenela dávala, myslím, že včera nebo kdy to bylo, dávala na storyčko informace ohledně odběru za odběr. My jsme se potom o tom jakože i psali a já jsem jí tam psala takovou menší story o jedné holce. Ona napsala, že vlastně někdy lidi nechápe a že to je docela dost zajímavý. To má pravdu, takže bych vám chtěla říct, že prosím, nepište mi odběr za odběr, protože tyhle komentáře nesnáším, kdokoliv mi to napíše, bude ten komentář smazaný, kdo to bude psát opakovaně, bude zablokován, jej. Bylo to jednoduše o jedné holce, která mi dřív hodně otravovala s tím, jestli dám odběr za odběr. Já jsem nikdy nepsala tady ty komentáře a nikdy jsem je ani nepřijímala. Takže ona mi to psala, já jsem ji samozřejmě odmítala. No a pak jsem se koukala na její kanál a ona měla okolo snad 300, myslím, že 300 něco měla, ale to je jedno. Její videa měly třeba 8 shlídnutí a 3 lajky nebo 2 lajky. Takže jsem si říkala, hele, tady je něco špatně, když máš 300 odběratelů, má to mít mnohem víc lajků a shlídnutí. A komentáře třeba buď jenom jeden, anebo dokonce nula. Takže jsem se potom podívala, koho odebírá, protože to měla zveřejněný. Byly to samý účty, který měly 0 odběratelů, 1 odběr, 3 odběry. Prostě účty, který neměly žádný odběratele. Nebo úplně minimálně, že jo. Takže mi bylo hned jasný, o co tady jde. Ta holka prostě žebrala takhle u ostatních hluposy youtuberek o odběry. A potom si dokonce stěžovala na to, že má hrozně málo shlídnutí a lajků a jak je to možný, že má tolik odběratelů a tak strašně málo tady těch věcí. Lidi, odběry nejsou všechno. Můžete mít sen, že budete mít 1000 odběratelů, 10 000, ale časem potom pochopíte, že to není všechno. A jak psala Loposlenela, je důležitý mít hlavně pěkný komentáře, lajky a na odběratelech nezáleží tolik jako na tady těch dvou věcech. Takže to by bylo takový menší info o tom, že nežebrejte o odběry za odběry, protože akorát mě třeba, nebo i někoho jiného, tím docela naštvete. To by bylo pro dnešní videjko všechno, mějte se hezky a páč se natočila už Comic Conquest a Bzumzuma, tak třeba vyjde během příštího týdne, kdy určitě nebudu natáčet videa. Takže se mějte hezky a čau!